Hezký den, přátelé, vítám vás u podcastu Hackni Business s Janem Měšťánkem a dnešní díl se jmenuje Pět typů na zvýšení pracovního výkonu. Možná se právě nacházíte v situaci, kdy plánujete intenzivní pracovní období, anebo se v tom období aktuálně přímo nacházíte. No a potřebujete dočasně takzvaně brutálně zabrat. Potřebujete ten svůj pracovní proces zkrátka posunout. No a zároveň víte, že pokud chcete intenzivně pracovat, tak potřebujete nakumulovat dostatek energie, abyste tu práci netlačili, abyste abyste pracovali s nadhledem pozitivně, zkrátka, aby ta práce byla efektivní. Já osobně si dávám takovéhle pracovní, intenzivní pracovní období každý rok. Někdy to období je kratší, někdy je delší. Každopádně vždycky potřebuji nakumulovat tu potřebnou energii a za ty léta, když to takhle dělám, tak se mi podařilo dát dohromady několik typů, které mi v tomhle pomáhají, protože já nedokážu pracovat jenom Čistě racionálně, pragmaticky, potřebuji se na tu práci zkrátka těšit. No a dnes jsem vybral pět typů, které, když dodržíte, tak vám garantuji, že budete mít nejen skvělý výkon, ale budete pracovat zároveň velmi efektivně. No a ve výsledku vyděláte více peněz. Tak pojďme na to. První typ, ten není úplně populární, ale skvěle funguje nepijte alkohol. Tím nepijte alkohol, myslím, nepijte vůbec žádný alkohol, samozřejmě v tom období, kdy chcete intenzivně pracovat. To znamená ani malé pivo, ani sklenka vína, ani sklenka dobrého koně, jako zkrátka nic, nula, zero. Vydržte to. Samozřejmě je potřeba to vydržet trochu déle a uvidíte, jak, jak ta jak ten mozek, jak se vám rozjasní. Funguje to tak, že pokud samozřejmě nejvíc to zaregistrujete, když budete pracovat intenzivně, a funguje to, jako by se vám z mozku, z, toho myšlení sundala nějaká ještě tenká clona a vlastně to myšlení se vám docela zajímavě rozjasní. Samozřejmě, to není, takhle to nepoznáte za 4-5 dní, je potřeba to vydržet minimálně 3 týdny a díl, zhruba po těch třech týdnech tenhle pocit Zažijete. Takže to je první tip. Druhý typ. Tady neznám moc tak jednoduchých věcí, které mi tak uh, úžasně pomohly. Pomohly mi více pracovat, pracovat vlastně daleko efektivněji a ve výsledku vydělat více peněz. Ten typ se jmenuje meditace. Uh, já jsem slyšel, zhruba před 14 dny na sociálních sítích takové, takovou zajímavou analogii na tenhle proces, co to vlastně meditace je a to, že to je vlastně cílené nudění se. Což se mi velmi líbí, protože ono to tak vlastně je. No a ten návod, ten můj tip zní. Udělejte si v tom svém nabitém programu každý den dva takové časové bloky zhruba po 20 minutách a cíleně se nuďte. Každý den dva časové bloky po 20 minutách, každý to může mít někde jinde. A v tomhle období, v tomhle čase meditujte. Takhle, to je hodně důležité, je potřeba to vydržet minimálně měsíc a déle. Ano, teď, teď slyším hlasy a vyjádření: Honzo, zkoušel jsem to, meditace mi nefunguje, nedokážu vydržet sám ze sebou mám takový pocit, že potřebuji něco dělat, jo, když se zastavíme, je to taková jakoby nuda. Slyšel jsem hodněkrát, ale to je právě ono. Je potřeba to vydržet déle a opravdu důsledně, bez zbytku, vydržet těch 30 dní a déle. Pak zaznamenáte ten pocit, o kterém se bavím a tady vám můžu opravdu garantovat, že pokud to vydržíte, tak budete moct pracovat daleko více, s daleko větším nadhledem a vydělá vám to peníze. Tak, to byl typ číslo dvě. Tip číslo tři. Fokusujte prioritní věci na časové okno, kdy vám hlava funguje nejlépe. Co to znamená? Každý jsme trošku jiný. Někdo je, jak se říká, skřivan, někdo je sova, to znamená, že někomu se líp pracuje ráno, někomu v poledne, odpoledne, někomu v noci, každý jsme jiný. A tady je velmi důležité si uvědomit, kde Máme to časové okno, kdy pracujeme nejefektivněji. V mém případě je to někde mezi 6. hodinou ráno a 12. hodinou v poledne. Tam cítím, že mám nejvíce energie. Já dokážu pracovat i v noci, večer, odpoledne, ale nejvíc energie mám v tomhle rozmezí. No a pokud si vydefinujete tohle okno, jak jsem zmínil, každý to má trochu jinak, tak do tohle okna nasměřujte aktivity, které jsou pro vás pracovně prioritní. Pracovně prioritní, co to znamená? Z mého pohledu jsou to ty aktivity, které vám vydělávají nejvíce peněz. Protože máme aktivity, které nám vydělávají peníze, a pak máme aktivity, které musíme udělat taky, jsou náročné, ale peníze nám nevydělávají. Jsou v podstatě z mého pohledu sekundární věci. Ty, co nám nevydělávají ty peníze, tak ty, ty můžeme vlastně tyhle aktivity realizovat kdykoliv. Nemusíme pálit ten neefektivnější čas, kdy máme nejvíc energie, na to, že budeme dělat třeba vyřizovat maily nebo nějaké takové věci, které, které můžeme zvládnout kdykoliv. To znamená, ty prioritní věci, které nám vydělávají nejvíce peněz a spotřebují nejvíce energie, tak ty nasměřujeme na to časové okno, kdy jsme nejvýkonnější. V mém případě mezi 6. a 12. hodinou v poledne. Ale každý to může mít jinak. Tak, to byl typ číslo 3. A typ číslo 4 souvisí nebo je propojen s tím typem číslo 3. A ten zní: odlaďte si v pracovním procesu jídlo. Extrémně zajímavá věc, která vám zase zvedne výkon z efektivní práci. Musím na začátek upozornit, že nejsem žádný výživový poradce. Nicméně, Každý se asi zná natolik, že ví, po jakém jídle se jak cítí. To znamená, po jakém jídle se cítím unavený, kdy se mi chce spát a relaxovat, a po jakém jídle se cítím svěží. A nebo zda, se necítím dobře, když držím dočasný půst. V mém případě. Já cítím, že mám vlastně nejefektivnější výkon nebo nejlíp se cítím, když držím dočasný půst. To znamená, že po nějakou dobu nejím a v tomhle časovém pásmu mám nejvíce energie. Ale každý to může mít trochu jinak. Někomu vyhovuje, že se lehce nají, někomu někdo si může dát klidně sacharidy a není potom unavený. Je potřeba vysledovat, jak to máte vy. Takže v mém případě já držím dočasné pusty nebo přerušované pusty, to znamená, že v určitém časovém oknu, v mém případě je to 8 hodin, od 12 hodin v poledne do 8 večer jím a ten zbytek času nejím. To znamená, že ten, to období, kdy nejím ten půst, tak nasměřu do období od 6 do 12 hodin a v té chvíli jsem nejefektivnější. U mě tato, to období, kdy nejím, tak se projevuje tak, že mám daleko čistší hlavu, daleko, daleko mi to myslí, mám více energie a v podstatě ta energie má takovou větší špičku. Pokud a tohle vlastně nastavení se hodí, například když máte nějaké jednání, nějaký důležitý rozhovor, poradu, vedete nějaký seminář a podobně, tam se tahle, přesně tahle energie hodí. Pokud chcete se dostat do nějaké větší pohody, tak funguje zase, když si dám třeba tabulku čokolády nebo něco lehce sladkého, to mě uvolní a mám pořád tu energii, nejsem unavený, akorát jsem, řekněme, více, více v pohodě. Takže odlaďte si v pracovním procesu jídlo, ať už je to půst, ať už je to jídlo jakékoliv, zkuste nasměrovat to, to období, tu část dne, nebo to rozpložení, když se najíte, na to, na to, nejefektivnější okno, které ve vašem případě máte. To bylo bod číslo 4, typ číslo 4 a máme tady poslední typ číslo 5 a ten zní spojte si náročnou pracovní aktivitu s příjemnou emocí. To je za mě extrémně důležitá věc, která mi skvěle pomáhá. Říká se, že pokud chcete být úspěšní, v čemkoliv, tak je to vlastně jednoduché. Já tam dávám uvozovky jednoduché. Stačí dodržovat určité aktivity, určitý plán, mít samozřejmě nějaké, řekněme, průměrné dispozice a udržet nějaký časový režim, to znamená vydržet to po nějakou dobu. A tím nemyslím několik měsíců, ale vydržet to několik let znamená, pokud chci být například úspěšný sportovec, tak to není přes noc, stačí v podstatě dodržovat nějaký tréninkový plán a vydržet to po nějakou dobu z pravidla několik let. Velmi podobně to funguje, pokud chci být úspěšný podnikatel. Zase mám nějaké průměrné dispozice, dodržuji nějaký plán, no a udržím to po nějakou dobu, to znamená několik let, na tom makám. Ale proč nejsme všichni úspěšní? No, zdaleka nejsme všichni úspěšní, naopak. No a ono je to proto, že to vlastně jednoduché není. Je to jednoduché, ale úplně ne. A velkou roli v tom hrají emoce. Protože jako lidé jsme emoční tvorové, někdo více, někdo méně, ale když jsem sebe víc racionální člověk, tak vždycky tam mám i nějaké emoce, které mě ovládají. A ty emoce můžou za to, že vlastně ten svůj cíl, ten svůj plán, tu svoji vizi nedotáhnu do finále. No a já to mám úplně stejně, jsem více emoční člověk než racionální, samozřejmě mám tam i tu racionální složku, takže mi skvěle funguje, když si propojím tu racionální aktivitu s nějakou emocí, s nějakou příjemnou emocí. Dám příklad. Pokud chci například něco vymýšlet nějakou strategii nebo zkrátka pracovat hlavou, tak to mám spojeno uh, s dobrou kávou. Já mám rád kávu, tak uh, dobrou kávu. Tak když si dám dobrou kávu a opravdu ta káva voní. Uh, dobře chutná, tak mi to navozuje nějaký pocit a mám to přímo propojeno s nějakou aktivitou, která bude následovat. To znamená, když si to propojíte s nějakou příjemnou emocí, tak ta emoce se vlastně proline s tou aktivitou a v takovém případě pak dokážu pracovat velmi intenzivně, dostanu se do flow a nevím o čase, o prostoru, klidně dvě, tři hodiny. Takže pokud si spojíme něco s příjemnou emocí, tak se nám tam krásně proline a pak tu aktivitu vnímáme takhle příjemně. Podobně to mám, když mám třeba důležité jednání, poradu a podobně. Když se projdu někde v otevřeném prostoru, ideálně v parku, kde je zeleň, zároveň je tam nějaký pohyb, cítím tam nějakou takovou svobodu, volnost, vzduch a to se mi hezky propojí zase s aktivitou, která následuje a to je například porada, nějaké jednání a, a, podobně. Takže takhle si to může propojit úplně každý a díky propojení vlastně té racionální aktivity, protože je řada aktivit, do kterých se nám tak jakoby na první nechce. Pokud si to propojíme s něčím hezkým, tak tak najednou z té nepříjemné aktivity nebo z té průměrné aktivity uděláme hezkou aktivitu. Já osobně bez, bez toho, abych byl nadšen na danou aktivitu, tak vlastně neumím ani fungovat. Neumím dělat aktivity v průměru a díky tomuhle typu dokážu, se dokážu prakticky na jakoukoliv aktivitu natchnout a dělám ji rád. Pojďme to zanot. Dnes jsem představil pět typů na zvýšení pracovního výkonu. Tyhle typy se obzvlášť hodí, pokud se nacházíte v brutálním pracovním období, nebo takové období plánujete, zkrátka potřebujete dočasně něco výrazně posunout a nakumulovat potřebnou energii. Já ty typy v krátkosti zopakuji. První typ je nepijte alkohol. Druhý typ je meditace, neboli cílané nudění se. Třetí typ Fokusujte prioritní věci na časové okno, kdy fungujete nejlépe. Pokud jste skřivan, tak na ráno, pokud jste noční pták, tak na večer. Odlaďte si v pracovním procesu jídlo. Každý jsme trochu jiný. Jídlo hraje velkou roli, jestli jsme svěží nebo jestli jsme unavení. No a pátý tip: spojte si náročnou pracovní aktivitu s příjemnou emocí, protože tak i z čistě racionální aktivity uděláte aktivitu, na kterou se můžete těšit. No a na závěr budu opět zvědav, pakliže z některý z těchto typů, nebo optimálně všechny, vyzkoušíte, budu moc rád za feedback, když mi dáte vědět, který ten typ a jak vám zafungoval. Pokud tyhle typy bez zbytku dodržíte, ale bez zbytku, tak vám garantuji, že vám to nejen že zvedne výkon, ale budete pracovat daleko efektivněji a ve výsledku vám to vydělá více peněz. Zároveň budu rád, pokud máte i vy nějaké typy, když mě je pošlete, rád vyzkouším a dám zpětnou vazbu. To už je dnes úplně vše. Já vám děkuji za pozornost. Další díly podcastu Hackney Business v audio podobě najdete na všech podcastových platformách, ve videopodobě na sociální síti YouTube. Tam budu moc rád, když kliknete na takovéto tlačítko odběr. Díky tomu dostanete včas avízo o dalších epizodách. Jinak mě najdete taky na sociálních sítích Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok a taky na webových stránkách janmestanek.cz. Přeji, co vám daří a uvidíme se v dalším díle. Ciao.